ale tam musíte mluvit na sebe. Penca jim to neřekne. Bude hra na hráče. Tak sám, zádo! Ale byl jsi celou dobu sám? Ne, trvalo ti dlouho. Dobře, já ji hodíme, neboj se ho.
Tak, hej, hej! Pojď! Pojď! Zána! Já! Buďte trpělivý! Hoši, buďte trpělivý! Přijde to! Peco! Peco, pojďte pozitivně! Václave, máme šance, hrajeme! Hrajeme, dobrý fotbal, nech to bej! Posuňte se, raději máte hráče, vole! Nech to bej, Benco! První! O, nevadí, pojď, odsouvej. Dobře, Rádo! Jo, no. Ale viděl, co s tím Václave, doplň to tam. Jo, dobře, Dáda! Dobře! Dobře! Teda... Eskář! Běž!
klidu, Kubo. Dobře, Kuba! Neboli pravdy. Vy to je, hele, to je to,
hodil. Jo, to nechci mi mimo pohlázení, ale hraj mu to do těla, jo. Hned, jo, a ti neuteče jenom, jo. A jo, poslouchej, ale viděl jsem ho dávat, počkej, viděl jsem ho dávat gól, aby vyšel, že? A na přetažený si napěl, palici má, tak bacha na to, jo. Tak, jo, víš, to je jenom na
Musíme dát už. Jo, můj táta kopá. Go! Go! Go!
Pak jak krásně. To pěkně cvakuje.